jsme 5 metrů v okrese Plzeňích. Ujeli jsme zatím 35 km. Máme pryč 20% energie a 127 V. Takže všechno probíhá jak má. A já doufám, že až budeme natáčet video při zpáteční cestě, takže to dotáhneme zase až na Čachrov. Je to vlastně zrovna takový špatný způsob. Když jedeme dolů a máme nabitý plný auto, ach, mohli bychom ještě rekuperovat, tak už se to na někam nevejde. U těch některých aut dokonce to vycvakává tak, že ta rekuperace byla schopná vyřadit to auto. U toho se to neděje, ale a pak vlastně, když půjdeme na zpátek, tak budeme tu energii potřebovat a my půjdeme proti kopci a budeme spíš jí hltat. Takže úplně ideální máte, když bydlíte někde pod kopcem a vraceli byste se domů z kopce dolů. Tak pro ty elektromobily je to výhodnější. Ale nedá se nic dělat, tak to je prostě daný a každý žijeme někde a každý máme někde nějaké poslání. Takže ať se vám daří a držte se, protože my se držet budeme.